No ty jsi šikovnej. Ale prosím, mami, já tě nafilmujem ode mě. Ty jsi šikovnej. Ale ode mě žádné nenafilmuje. No tobě to jde, Elí. Ne, ne, nech ho, prosím, Mám tanku, ale já jsem má palivo. Musíte taky tankovat. Eldo, ty jsi byl teď šikovnej kluk, víš to. Anakin Skywalker. Jak se jmenuješ? Anakin Skywalker. Dobrý. Hlavně, že to víš. Tak Eldo, jdeme. Ahoj. A mi dívej se dopředu. No, tady to je drsný dostat se přes to, vy. Eldo, ahoj! Pojď, jedem, prosím. Tak, pojď honem. To kopečka to je dobrý, viď? Hajdeláku. No Dára to zdržuje trochu.